připomíná tebe, vole, ve Forestech, vole, Maxi. Co? Toxic na ty kanibal. Ne, Max, vole, Max odstranil, vole, toho cápka, který ti tam pomáhá, víš? No ček, Max mi řekl, bouchej do toho plynového kanistru a já, však to vybuchne. Týpek do To toho je debil. vystřelil, je to vantaplo, kámo, zdechl jsem tam jak malý pes. No, vole. Borec na mě, že je to to, že já mu říkám, nechte ho, protože byla totiž noc a naši už spali, vole, tak já to. Já tě nebudím, ne? Tak jsem mu říkám, potichu nech toho, vole. Asi 4krát jsem mu to řekl, no Borec ho 3krát mrdl šutrem o hlavu, že jo, no tak. Borec, a Borec, světu div se umřel. No, ono jo, že? Mně se hrozně líbilo, Maxíku, jak jsme jeli s tou skurvenou dodávkou světelnou a jak jsme přijeli ty dvě zasrané, skurvené, vole, srny a pak jsme byli do toho kempu a srazili jsme další 2 civilisty. A hrál tam ten skurvený hardbass, vole. To je Borec.